Strana 14. Před třetím cvičením je další žlutý rámeček, který nám představuje další typ příkladu. Takže se podíváme, o co tady jde. 21 213 plus 32 000. Aha. Takže to jsou takové příklady, kde musíme počítat pouze z 10 000 a 1000 a Stovky jednotky a desítky pouze opíšeme. Takže 21 tisíc plus 32 tisíc, to je jako 21 plus 32, 21, 51, 53 tisíc a tohle opíšeme 213. Podobně u odčítání. Takže 53 213 minus 32 tisíc zabývám se 10 tisíci a tisíci 53 minus 32 minus 30 23 minus 2 tisíc a tohle pouze opíši 213. Pojďme se podívat na to třetí cvičení. Přečteme si zadání, přečtěte na hlas a vypočítejte. Tak já vám nechám chviličku náskok, abyste si to mohli přečíst na hlas a potom budu já počítat. Tak, 82 138 plus 11 000, takže zajímají mě tady ty 10 a tisíce, takže to je jako 82 plus 11, to je 93 138. Tak, teď vy. Nahlás. A vypočítat. Co vás zajímá? 56 271 minus 12 000, takže to je 56 minus 12, to je 46 44 271. Teď vy. 71 859 plus 16 000, takže to je 81 87 859. Teď vy. 48 516 minus 23 48 minus 20, 28 minus 25 tisíc, 25 516. Tak, a nyní si. Vemte kousek papíru, přerušte si video, no a zbytek vypočítejte, já vám za chvíli ukážu řešení. No, tak máme vypočítáno, podíváme se na řešení, zkontrolujeme to, co jsme počítali společně a teďka B, dívejte se na papír, 34 638, jo? 78 300, 71 23 176, 87 457 máte. Tak a teď se podíváme na C, jak jste si tady pomáhali. Odzadu jste odečetli. Pozor, tady jste od předu odčítali. Tohle je ten jediný způsob. Nebo jediný ty příklady, kdy si uh, odčítání pomáhá samo. A tady zase, odzadu jste, kdy to bylo sčítání. Tak odečetli a tady jste odzadu přičetli. Tak máte zkontrolováno. Ne, tak. To C ještě 35 738, 76 075 000, 000 a 69 132. Tak máme, zase jsme se posunuli, zase umíme o jeden typ příkladů pamětného sčítání a očítání víc.